To je deníček pro tebe. To jsi měla. To je krásné, ten deníček. A to je co? Nevím, to se dostaneme. Petlemek. No, skládat pěkně ty věci. Nebo kalendář, je super. Je, ten je krásný. To říkáš na ten kalendář? Jo, já jsem pejsky dala. Je, sluchatka. A to jsou ještě další. A to je pro babičku. Ježiško, to je prosím tě, co jste to kupovala. My máme A co je ta věc, co jsem se měla dozvědět? Ty dělala kde? Co je ta věc, co jsem se měla dozvědět? Co tam ještě My je? máme všechno ještě To je pro tebe asi. A Vždycky pošta. ty kontrolovat. Nerozděluj to, bo to se nafoukne a nebudu to moc odměl. No co? Ale asi ho Mami, nebudu kde je ta vyfouknout. věc, co jsem se měla dozvědět? Mě to furt zajímá. Já vím, že to fakt zajímá. Ta věc. Ale já bych nejdřív ty dárečky pěkně pouklízela. Možná, že potom najdeš nějaký ještě. Koho? To je asi tak. Musíme nějak rozjet ještě, no. Jo. A je tam Můžeme ještě nějaký dárečky? Nevidím už. Děkuji vám, já jsem myslela. Já nevím, nech to prostě. Eliško, a tady ještě poslední dár. Byla obětovat. Dej Pavlovi tahle na mobil. No, Eliško, a tak babička z čeho máš největší radost? A jako z toho tabletu a z mobilu. A knížky ne? Nevříte, ale první to děláme pořád. Nejdřív se dělá pořádek. Těťatka se z utrace. Sobíka do pokojíka. Dej ho tam na okýnko. To je moje dáreček. Tady máš na oblečení. Od maminky. Já to bych dala teda říct.